Takže čo je zjistit z rivazu dalšího videa. A opět tu máme divoké kmeny, opět po týdnu. Což vlastně já teďka nemám moc času. Snažím se prostě si ho najít, ale svět to nejde. Snažím se. No ale. Co je důležité, máme tu video a jdem na svět 33. Jasně, 20 prémiových bodů, proč ne? Nechci. No, vytvoříme si jakože šlechtice. Vyrazíme si pár mincí. Oznámení. Vesnice barbarů. Tady si něco posejme, takový. Takovou armádku už se jí postavím. Nevím, 2000 tohle. 200 tohle. Další vesnice. 415 tohle. A dáme si posadit selský dvůr. Tak. Dál tu máme Crytown. Tady si dáme postavit třeba selský dvůr. Pozor, zděná, jdem si posadit selský dvůr. A tady si taky przně posadíme selský dvůr. Že ano, všude stavíme něco jiného, tak proč to neposadit i tady? A tady finální selský dvůr. Selský dvůr po desáté. Prodáno. Tak, a jdeme na svět. No, ne, koukneme si na mapu. To je červený, to ani. To se mi nelíbí. To pomalu ubejívá modra a přibývá červené. Vidíte, že prostě tady původně to bylo takhle krytý a teďka prostě jsem na raně. Jsem bych měl něco dobít. No, Kreosa a Barta radši necháme na pokoji. A jdem na svět 35. Tady už mě to moc nebaví a ani mi to moc nejde. Dneska jsem si rozbil, včera jsem si rozbil armádu tady, takhle. Celkem slušně. Napáchal jsem strašně malý škody, takže nic moc. Měl jsem vlajku na 14% štěstí navíc a stejně jsem byl v minusu. Že jakože, fakt luxus. To jsem asi měl fakt hodně velkou smůlu, no. Čekal jsem, že musím natáhnout k půlku, no. No, prostě tady to moc nejde, už je to tady ani moc nebaví. Prostě nuda. Za tomhle světě se to prostě z začátku pokazila. Už budu co dělat, abych to dohnal, nebo respektive to už nedoženu. To má šanci. Takže jdem na svět 30. Špatný svět. Jdem na svět 36. Tak. A tady jsem teďka sekery, jak vidíte. Snažím se všechno dávat do seker. Měl si pořádnou sekerníkovou armádu a začnu je tady ničit v okolí. No, podle mě to bude to na suroviny, že rabuje asi poměrně často. Já tady teďka vlastně moc nehraju. Jakože mám jenom stavět a takhle. Prostě jsem ztratil takovou všeobecnou chuť jako to hrát. Baví mě asi ze všeho nejvíc kasual. Tak přišel jsem o dvě vesničky na chvíli. Ale projdeme si to takhle. No, přišel jsem tady o tuhletu vesničku, kterou mi dobil prnda. A o prosím, tuhletu vesničku, tu mi taky dobil prnda. Ale je to celkem v pohodě, protože teďka už proti sobě nejdeme. Ale spíše spolupracujeme. Tady je vlastně, tyhle vesničky patří mu. Tyhle vesničky budou patřit mně, protože Placík přestal hrát.
už tady nebyl 2 týdny, tak jsem se teda do toho vrhl. Už tady mám dobitý teda tyhle dvě vesničky. Za asi hodinu a půl se mi vrátí veškerá šlechta, jdu si pro další vesničku. Jinak dobýval jsem tady tyhle ty malé, původně jsem počal, že si je vytuním. Vlastně jak to dělal Placík původně. Vlastně tohle to taky byly 26 bodovky a co z toho udělal jako fakt luxus. 11 tisícovky. Takže to se mi fakt líbilo. Jsem to chtěl taky tak udělat a pak jít po prvnovi, ale řekl jsem si, že to nemá cenu. Je to zbytečný. Takže si dobiju tady tyhle ty vesničky. No a já to trochu sjedu dolů. Máte přehled. Aktivoval jsem si premku na ty jeho útoky, no. Respektive já jsem začal útočit. A nevyplatilo se mi to. Osečilo se pravidlo, že kdo útočí, tak ten prohraje. Jinak válku a NKG jsme ukončili. A oznámení. Točím na vesnici Barbarů. Skočíme si do Krmelce a dáme si stavět to. No, vyrazí zlaté mince. A vlastně mu potřebuji ještě jedno šlechtice, abych to všechno dobil. Že? Se mi to hodně hodí. Já se dívám, kde všechno můžu. Nemůžu se nikde. No a vlastně teďka včera jsem málem získal úspěch na suroviny. Bohužel jsem pak večer už tady neposílal. Do té doby jsem vedl a pak jsem mě to prostě neposílal a už se mi to nepovedlo. Že pak když se koukneme na tady myslím to je jo. Jak vidíte, mi to kleslo. Z toho dorovnal zase a teďka jsem to zase zvedl. Vlastní vesnice vidíte, jak mě to strašně strmě stouplo. Kmenové body vidíte, jak klesly, protože někdo taky sfarmařil od nás. Měl dost bodů. Vy vidíte, že jsem vyfarmil 4 344 tisíc. Což je celkem luxus. Všechno jsem vrazil do mincí. Že dejme tomu, že jsem vyrazil za to 43 mincí. Co ještě tak můžem tady udělat? Inventář vlajky. Udělal jsem si tady tuhle tu luxusní vlajku na náklad. Ano, tady tohle si upravíme, tohle taky upravíme. Vlastně mám jako jedinou vlajku na modré a je to vlastně náklad, což jakože není úplně povzbudivé. Přeci jenom náklad vlajku jsem ještě nikdy nepoužil. Možná je tady úplně zbytečně. Kdyby ji oddělali, tak by byl určitě mnohem raději. No a já fakt teďka nevím, co bychom tak mohli tady udělat. Tak jsem vzal fakt tak hopem, možná ještě. Vlastně nemůžeme tady skoro nic udělat. 35, 33 jsme projeli, 35 nemáme co dělat. No to bude všechno, takže se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau es.